tady zastavím. A ať se drží toho, volám tu hodně, aby si nechci s grubama, vole, že náhodou si to tam zabodlo. Točíš to? Jo. No a co, jak to? A dej mu! Ne. A dej mu! Bylo pozdě, vole. Já, kdybych také tam byl, tak jo. No, už jsme viděli na druhé straně. Čaj o páté.